Jedním z méně známých aspektů druhu jaučo je jejich pozoruhodná odolnost vůči poškození a důmyslná zařízení, která používají k uzdravení. Predátoři se na svých lovech často zraní a musí používat svou přenosnou lékárničku, známou také jako medicom s širokou škálou specializovaných přístrojů. Po zastavení toku krve, vyžíhání ran a podání léku proti bolesti mohou jaučové pokračovat v lovu. V tomto videu se podíváme na to, jak přesně funguje medicom a co obsahuje. A než se vrhneme na téma, hoďte like, odběr a zvonek, pokud se vám video bude líbit, anebo podpořte Budoucnost pro vás a nezávislou produkci tohoto kanálu skrz Patreon nebo skrze YouTube členství. Jaučové mají neuvěřitelnou schopnost regenerace, která jim umožňuje zotavit se ze zranění ohromující rychlostí a pokračovat v boji. Předpokládá se, že tato odolnost je způsobena jejich vyspělou fyziologií, která zahrnuje několik nadbytečných orgánů a mimořádně účinný oběhový systém. Kromě toho mají jaučové neuvěřitelně vysokou odolnost vůči bolesti, což jim umožňuje snášet těžká zranění, aniž by pociťovali vysilující bolest, jako by cítil člověk. Je známo, že mnozí predátoři přišli o končetiny a přesto pokračovali v boji. Jen se později obávali ztráty krve. Tento faktor zotavení však může být pouze dočasný a je výsledkem působení látky podobné adrenalinu. Predátoři musí po boji stále používat první pomoc, jinak by lov mohl být jejich posledním. Medicomp je hlavním zařízení první pomoci predátorů, které obsahuje mnoho menších chirurgických nástrojů pro různé účely. Medicomp se připevňuje na ramení batoh predátora a existuje několik jeho různých verzí v závislosti na klanu nebo výzbroji jeho uživatele. Každý medicomp, který se obvykle otevírá i hned po bitvě, obsahuje alespoň jeden nástroj, který pomáhá zastavit tok krve, a další, který tlumí bolest. Použití medicompu je často bolestivé a predátoři se neštítí křičet nebo řvát po lovišti, čímž zneklidňují své nepřátelé. První pozoruhodný medicomp patřil Jungle Hunterovi, který ho použil poté, co ho Mac střelil do nohy. Injekční stříkačka byla největším předmětem v medicompu Jungle Huntera, i když její účel je v tomto případě trochu nejasný. Nejprve si Jungle Hunter polil ránu na noze zelenou látkou, možná jako způsob, jak si podat úlevu od bolesti. Pak přes ní přinesl i injekční stříkačku, ačkoliv ta neměla viditelnou jehlu. Zdálo se však, že injekční stříkačka má v sobě čirou látku, která byla pravděpodobně podána hlouběji do rány. Nakonec Jungle Hunter použil svorku na ránu, aby ránu na noze uzavřel. To byla nejbolestivější část operace, protože jauča řval bolestí, což zneklidnilo dače i jeho tým. Zdálo se, že lovec kulku z nohy nevyndal. Je možné, že se to rozhodl udělat později na své lodi, nebo kulka už vyšla ven. Protože Jungle Hunter souboj s dačem prohrál, nezdálo se, že by mu v tom bránila rána na noze, která byla dobře uzavřena a už se začala hojit. City Hunter měl o něco větší medicomp než Jungle Hunter a měl v sobě ještě více chirurgických nástrojů. To bylo pro City Huntera štěstí, protože byl mnohem vážněji zraněn než první lovec. Odemykal se také jiným způsobem. Ačkoliv mohl City Hunter utéct na svou loď, která byla právě pod stejnou budovou, rozhodl se poskytnout první pomoc, snad aby před svými klanovými kolegy na lodi nevypadal jako slaboch. Bylo by však lépe poskytnout tuto první pomoc na vzdálenějším místě, protože Harrigan z díry ve zdi všechno viděl a mohl na něj zaútočit.
Nejdříve se musel City Hunter vypořádat se ztracenou rukou, ze které mu kapala krev a která ho oslabovala. Nástrojem, který se mu hodil, byl hořák, rozpínající deska s horkým plamenem uprostřed. Přístroj spaloval jakýkoliv materiál, který se na desku přidal, a vytvářel tak různé látky. City Hunter přidal kousky koupelnové stěny, která se pak měnila v hojivý gel. Láhvičku s modrou rozpouštějící tekutinou lze kombinovat s hořákem a náhodnými látkami a vytvořit tak léčivý gel. Stejný druh rozpouštějící tekutiny později použil i Predátor Wolf, ale za účelem vymazání důkazu o napadení xenomorfy. Wolf si ji vzal ze svého kufříku Cleaner, který byl oddělen od běžného kufříku Medicomp. Po několika minutách hoření se z látky uvnitř hořáku stane modrý gel, kterým lze potírat otevřené rány. Tento gel pomáhá uzavřít ránu a zastavit krvácení. City Hunter s pomocí zařízení podobné lžičce potíral pahýl levé ruky a střelné rány na břiše. Samotný proces se nezdál nějak zvlášť bolestivý. Jako poslední krok v procesu první pomoci City Hunter si píchlo do břicha obří injekční stříkačku. To se zdálo být nejbolestivější částí procedury, protože Jaucha ze sebe vydal obrovský výkřik. O tom, co bylo uvnitř stříkačky, lze diskutovat, ale možná to byla směs léků proti bolesti a látky podobné adrenalinu. To dalo City Hunterovi poslední impuls k šílenému úprku k lodi ztraceného kmene, která byla poblíž. O chvíli později ho však Herrigan eliminoval, když se nechal probodnout smart diskem. Přístrojem, který není přímo součástí přístroje Medicomp, ale přesto může být součástí poskytování první pomoci, je dýchací maska. Pokud Jaucha v terénu ztratí svou biomasku, může mít při zranění problémy s dýcháním v pozemské atmosféře. Maska poskytuje Predátorovi správnou směs plynů, na kterou je zvyklý na Jaucha Prime, včetně vyššího množství metanu a dusíku. City Hunter byl zraněn do hrudi, takže je pochopitelné, že po masce sáhl několikrát, než se dostal do své skryté lodi. Třetí verze Medicompu se objevil ve filmu Aliens vs. Predator Requiem. Predátor Wolf měl dva kufříky, jeden určený pro jeho povinnosti uklízeče, druhý pro poskytování první pomoci v terénu. Oba kufry měl připevněné na zádech vedle sebe, přičemž Medicomp byl v podstatě menší. Medicomp použil pouze jednou, a to k léčení zranění, která utrpěl při boji se xenomorfy v kanálech. Třetí Medicomp měl sešívací pistoli na rány, která sloužila k podávání svorek podobným těm, které používal Jungle Hunter. Dokázala uzavřít více ran mnohem rychleji než ruční svorka. Medicomp měl možná něco na řešení bolesti, ale to Wolfa nezajímalo. Feral Predátor neměl Medicomp, ale utrpěl velké poškození a přesto musel poskytnout první pomoc v terénu. Jeho jedinou léčebnou pomůckou byla takzvaná pistole první pomoci, kterou nosil na opasku. Místo sešívání ran je vypálil a zastavoval tak případné krvácení. Feral Predátor ji použil po dlouhé bitvě s Francouzi, kde utrpěl mnohočetná zranění a musel si léčit nohu. Posledním léčebným zařízením Predátora, které stojí za zmínku, je úlomek zdraví, který se objevuje ve většině her AVP. Nabízí rychlé léčení v pravém videoherním formátu. Predátor se bodne dvěma různými úlomky do hrudi a okamžitě získá většinu zdraví. V
ve starších hrách AVP si ulomky brali energii z Predátorova energetického balíčku. Ve hře Aliens vs. Predator 2010 však střepy po několika použitích dojdou a je třeba je znovu nazbírat. Střepy zdraví s největší pravděpodobností obsahují koktejl léku proti bolesti a dalších exotických posilovačů, které Predátorovi umožní rychlé zotavení a pokračování v boji. Závěrem lze říci, že druh jauča má pozoruhodnou schopnost zotavit se ze zranění díky své pokročilé fyziologii, vysoké toleranci bolesti a používání důmyslných prostředků první pomoci, jako je Medicomp. Tato zařízení obsahují širokou škálu chirurgických nástrojů, které pomáhají zastavit krvácení, ulevit od bolesti a podpořit hojení. Účinnost Medicompu prokázali Jungle Hunter a City Hunter, kteří byli schopni pokračovat v boji i po těžkém zranění. Ačkoliv je Medicomp pro jauči nezbytným nástrojem, ne vždy stačí k zajištění přežití a jejich faktor zotavení může být pouze dočasný. Své případné myšlenky a názory mi napište dolů pod toto video. Každopádně díky mu za sledování, díky mu za vaši podporu tohoto kanálu, ať už v podobě lajku, dislajku, odběru se zvonkem, komentáře, sdílení či finanční podpory na Patreonu, YouTube členství, donatu nebo super díky. Vpravo nahoře budete mít kartu k playlistu, ve které se nachází videa z celé této série. V popisku pod videem máte odkazy na mé sociální sítě, kam denně dávám info, v kolik a jaká videa vyjdou, nebo kdy a jaké streamy budou. A další zajímavé informace. Ještě jednou díky moc za vaši pozornost, uvidíme se u dalších videí nebo na nějakém livestreamu a do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká teď už. Speciální poděkování patronům na Patreonu a také YouTube členům, kteří podporují chod a nezávislou produkci tohoto kanálu. Mějte se a někdy příště.